Tak Filipe, co je podle tebe největší módní fopa v oblasti šperku a doplňku? Určitě ladit všechno v jednom designu. Stejný design náušnic, stejný design náhrdelníku a náramku, to je určitě špatně. Kdyby ses měl vybrat jenom jeden kov, tak zlatý nebo stříbrný? Zlato. Červená nebo nude rtěnka? Já nosím tu nude, ale samozřejmě na ženě je hezčí ta červená. Tenisky nebo lodičky na ženě? Podle toho kam? Chytrá odpověď. Tak a co velké šperky? Pouze na večerní událost nebo i na denní nošení? To právě vůbec ne. Čím větší šperk a zdánlivě večernější, tím by vypadá u bílého trička, džín a těch tenisek, který jsi se ptala. Tak a kdyby ses měl vybrat do města batoh nebo kabelku? Kabelku. Do města rozhodně kabelku a do školy taky, milé děti. A co péřová bunda? Ano nebo ne? Ano, ale jenom nahory a rozhodně ne do města. Sako s kalhotama nebo sako se sukní? Tuhle sezonu, když na to máte postavu, určitě sako do kalhot s vysokým pasem. A kdyby ses měl vybrat mezi přirozeným líčením a glam lookem? Když budeš točit film, tak tam ten glam look měj. Co dělají nejčastěji špatně české ženy? Kombinují stejnou barvu bot, stejnou barvu pásku, stejnou barvu kabelky. To je všechno špatně. Pouze v případě, když ty ladíte tón v tónu i s celkovým outfitem, tak je to správně. Ale kdyby si měla černý šaty, béžovou kabelku, béžový boty a béžový pásek, tak by se s tebou nebavil.